Zdeňa. Máme šprcky, ale... Pojďme, ještě není konec. Jo. To možná přiblížit. Já bych to trochu přiblížil, ne? No. Takové všechny to daleko. Samá šperce znovka. Super, ale to bylo štěstí, to foukl vítr. Miniatur, vole, dík. Když drv něco aspoň, vole. Ej, s tím to dáš gola. Když to má luké moty, tak bez také dobré. Bohužel nedá. Ej, vole, ty skvělý. Já jsem si koupil končá blány, nebo ale nevím. Ale jsem když koupit originální, jak je to ubíje, ježišmarja. Ej, od ruku je to spožděné, že, vole? Když já tak... Šprclzlovka. Já jsem neměl žádnou šprclzlovku. Šprclzlovka. To je.
Prslzovka. A teď tam ani nedostřelíš. První gól. Když kopeš ze země, když kopeš ze zdou. Počáš se s tím balónem, no, když se ustavíš. O, jo, když ty si dobit, já to dáš ruky. Crazy in this club, hanging with my boys, ladies for us. We're gonna show the girls just how we roll, 'cause there is nothing here will stop us, no.